Dobrý den, vítejte u dalšího pokračování našeho seriálu Antifascist Art. Tentokrát se zaměříme na českou surrealistickou skupinu. Surrealisté, stejně jako další představitelé české avantgardy, varovali před realitou blížícího se fašismu. Používali k tomu ovšem jazyk surreální, tedy nadreální. Česká surrealistická skupina byla založena v roce 1934 umělci bývalého proletářského devětsilu. Inspirováni byli především druhým manifestem surrealismu André Bretona. Breton surrealismus definuje jako společensko-revoluční hnutí, využívající znalost psychoanalýzy, asociační hru, poetiku náhodných setkání a sexuální energie a byl silně ovlivněn filozofií strukturalismu a marxismu. Breton měl domácí uměleckou scénu obrovský vliv. Československo několikrát navštívil a v Praze dokonce přednášel. Svou činnost zahájila skupina manifestem, který poslala právě André Bretonovi, a také Agitpropu, tedy agitačnímu a propagačnímu oddělení komunistické strany Československa. V dopise se přihlásili k marxismu a socialistickým ideálům. Svou politickou angažovanost ovšem spojovali s požadavkem naprosté tvůrčí svobody. Manifest, napsaný básníkem Vítězslavem Nezvalem, začíná varováním. Revoluční Evropou pobíhá strašidlo. Strašidlo fašismu. Surrealisté tedy byli antifašisté z podstaty svého programu a politického přesvědčení. V jejich následující tvorbě, ačkoliv vytvářeli fantastní, snové a halucinační výjevy, vznikaly často alegorie velmi reálného, sílícího fašismu a hrozby války. Sdílený, všeobecně vnímaný strach se totiž vepsal do kolektivního podvědomí, s kterým surrealisté pracovali. Jedním ze zakládajících členů surrealistické skupiny byla nerozlučná a neunavně experimentující dvojice Jindřich Štýrský a Marie Čermínová, známá jako Toajen. Svůj postoj vyjádřil například ilustracemi do antologie protifašistických umělců, vydané komunistickým politikem a novinářem Bohumírem Šmeralem. Štýrský a Toajen zde publikovali kresby znázorňující krvácející prašivky obmotané ostnatým drátem a popraskaná rozpadající torza lidské figury. Použili už téměř ustálený jazyk surrealismu popisující hrůzy války a opresivních režimů. Štýrský a Toajen protestovali nejen proti fašismu, ale proti všem formám útlaku, proti rodinným, společenským a kulturním autoritám. Toajen se dokonce postavil proti měšťácké morálce tím, že popřel svoji tradiční ženskou roli. Chodil navzdory konvencím oblečený a ostříhaný jako muž, změnil si jméno na rodově neutrální a mluvil o sobě v mužském rodě. Viděno dnešní optikou, byl to jen transgender muž. Z respektu k němu o něm budeme mluvit v mužském rodě. Toajen ve své tvorbě odhaloval potlačené libido a sexuální touhy a také všeobecně sdílený pocit neodvratné katastrofy. Jeho obrazy a kresby jsou plné nereálných a přece povědomých zneklidňujících útvarů umístěných v snových krajinách a fantastních pustinách. V roce 1937 kreslí svůj úzkostný cyklus Přízraky pouště, které jsou vědomou prací s podvědomou reakcí na hrozbu války a ohrožení svobody. Jednu kresbu z cyklu posílá k otištění do sborníku Španělsku, v kterém československá avantgarda vyjadřovala své antifašistické postoje a sympatie k demokratickému Španělsku. Jindřich Štýrský odeslal do antologie svůj obraz věnovaný falangisty zavražděnému básníkovi Lorkovi. Podobně zaznamenal své pocity z blížící se války v té době přesvědčený surrealista, propagační grafik a scénograf z divadla D37 František Doležal. Ten ve svém odporu vůči fašismu zašel ještě o kousek dál. Chtěl dokonce vstoupit do československých interbrigád ve Španělsku, ale byl varován, že na nádraží bude policejní šťára, a tak nakonec do Španělska nedorazil. Ve svých antifašistických aktivitách ale pokračoval dál. V Kostelci nad Odlicí tiskl a rozvážel protifašistické letáky. V roce 1937 měl svou první výstavu surrealistických kreseb a koláží v salonu na chodbě foaje divadla E.F. Buriana, D37, Mozarteu. Díla se ale bohužel nezachovala. Také Emilu Filovi se střetnutí sil humanismu s fašismem stalo dlouhodobým obsahem jeho postkubistické surrealistické tvorby. Tento aktuální boj podal jako odvěký zápas dobra se zlem, využívajíc tomu patos antické mytologie.
Ve své sérii Boje a zápasy aktualizoval příběhy řeckých bájí. S personifikací fašismu tak zápasí legendární hrdinové, jako je Perseus, Orfeus a Herakles a další. Ostatně dobrá znalost řeckých bájí a pověstí je nezbytná k porozumění velkého množství předválečných antifašistických děl. V tvorbě z tohoto období se nechal inspirovat kubizujícími formami a angažovanou rovněž antifašistickou tématikou malíře Pabla Picassa. Boje a zápasy humanismu s fašismem se objevovaly v celé surrealismem ovlivněné generaci. Bitvu sváděl prostřednictvím své malířské tvorby i nám už dobře známý Alois Wachsmann, František Muzika, Vladimír Sichra, František Vobecký, Otakar Mrkvička, František Janoušek a desítky dalších. Na obrazech se v pusté a snové bezútěšné krajině objevují zříceniny domů, vybombardovaná města jako symbol budoucí a ve Španělsku už probíhající války. V tvorbě těchto surrealistických umělců byl probíhající boj o budoucnost Evropy a světa nejvíce akcentován. Tvorba prvorepublikových surrealistů měla na československou kulturu obrovský vliv a jako životní postoj a tvůrčí metoda nikdy nezanikl. Svoji renesanci prožil v 60. a 70. letech formou různých animovaných filmů, které měly také svůj protiokupační obsah. Myslel samozřejmě proti okupaci v roce 1968. Také Antonín Pelc uplatnil ve 30. letech surrealistických metod a postupů ve svých satirických komentářích k dobovým událostem. Vliv surrealismu je zřejmý například v jeho kresbě a karikatuře Ženevský mír a Homo sapiens. Surrealismus v jeho podání doslova zlidověl. Surrealismus 30. a 40. let je inspirací i pro současnou generaci umělců. Renomé našich předních pražských surrealistů a obecně celé československé avantgardy už skoro dosahovalo světového věhlasu pařížských umělců. Prestižní postavení československé kultury ukončila až okupace. Mezinárodní úspěch se u nás neodpouští. A tak domácí, konzervativní a fašizoidní reakce zahájila proti československé avantgardě otevřený boj, který si popíšeme v následujícím dílu. Tentokrát se s váma loučím s pozdravem našeho nejznámějšího českého surrealisty Jana Švankmajera. Všechno moc imaginaci!